bojové letouny? V Pacifiku se odehrávaly především vzdušné bitvy kvůli obrovským vzdálenostem mezi jednotlivými místy. Sehrály v dějinách druhé světové války nemalou roli. V severním a středozemním moři jsme se vždy mohli vrátit na naše pozemní základny a do našich přístavů. Tady musíme zůstat po celou dobu na moři. Nenechte si ujít unikátní dokument. Japonci bojovali s fantastickým nasazením, které nemělo v západní kultuře obdoby. Jejich posledním tahem bylo využití stíhacích letadel k sebevražedným útokům, které vnímali jako projev národní hrdosti. Bojovníci druhé světové války, Válka na moři. V neděli ve 20 hodin na CS History.